Ten nouzový stav skutečně neměl žádný dopad, jak jsme na začátku slibovali, na život lidí v České republice. Žádné zavírání okresů, obchodů, zkracování provozní doby, nic takového se tady samozřejmě nedělo. My pokud ubytováváme v těch podmínkách, v kterých ubytováváme, mnohdy víme, že se jedná samozřejmě o ubytování, které běžným standardům neodpovídá. Abychom to mohli dělat a mohli jsme to dělat poměrně rychle, je potřeba nouzový stav. Další věc, pokud máme nějaké rychlé opatření, které třeba reaguje na romské příchozí do České republiky, které reaguje na to, že potřebujeme rychle změnit pravidla nějakého fungování, třeba zkrátit nahlašovací povinnost, změnu místa pobytu do 3 dnů, potřebujeme nouzový stav. Pokud tomu tak nebude, budeme hledat nějaký náhradní legislativní instrument, který dopadne tak, jako dopadávala minulá vláda v covidu. To znamená, že to soud pravděpodobně s velkou mírou pravděpodobnosti shodí. My říkáme 30 dnů, pojďme ukázat ve sněmovně, že jsme schopni spolu diskutovat a nebudeme obstruovat zákony, které dávají smysl, protože SPD například říká, nouzový stav nechceme, tak já se těším na tu červnovou diskuzi, když budeme přinášet takové materiály, které právě umožní, aby tady do budoucna nebyl. Já ruku v ruce s nouzovým stavem, rozumím-li správně vašim slovům, tak ruku v ruce s prodloužením nouzového stavu přijde i velký balík, ano. Novela Lex Ukrajina. Ano, na to... Úterý tady budete schvalovat prodloužení nouzového stavu a zásadní novelizaci Lex Ukrajina, aby ten nouzový stav byl jenom na 30 dnů, to znamená do konce června a od 1. července bez nouzového stavu. Zásadní parametry toho zákona už jsme diskutovali několikrát, je to z oblasti Ministerstva práce a sociálních věcí, samozřejmě i z oblasti vnitra, je to z oblasti Ministerstva pro místní rozvoj, to znamená komplexní balík, který reaguje na to, co se změnilo. A odpovídá to mimochodem i přijaté vládní strategii, odpovídá to těm východiskům, která jsme představili poslanecké sněmovně v řádném termínu, jak jsme slíbili. Já samozřejmě říkám, že nouzový stav jako takový poslední větu k tomu je intenzivním právním instrumentem, který nikomu nevyhovoval. Nevyhovoval nám za covidu, nelíbí se nám teď. Nicméně, k tomu potřebujeme čas, k tomu potřebujeme standardní pracovní podmínky a my jsme se zavázali, že jako tahle vláda do konce roku 2023 přijdeme s komplexní novelizací krizového zákona v České republice, včetně těch instrumentů, které bez nouzovému stavu například hejtmanům umožní tu situaci zvládat. A myslím si, že právě i volání z té krajské úrovně potom, že ten nouzový stav ještě měsíc nutný je taky silným motivem.